ostravský Harley Davidson je tradičním vystavovatelem tady naší akci Krásky na cestách, takže nemůže chybět ani letos. Já tady vítám Aďu, mého kamaráda, který nám představí tuhle legendární značku. Mimo jiné, nezapomeňte, Gulaš Fest, jo, 4.5. tam bude velká exibice, ale vraťme se zpátky tady. Adam tady přivezl hodně krásné stroje a já bych vypíchl na začátek jeden, a to je legendární Fatboy, na kterém jezdil i Terminátor. Aďo, co konkrétně je to za model a jaké data o té motorce víš? Označení je Fatboy, je to vlastně Terminátor, je to taková motorka s brutálníma gumama, vepředu, vzadu, je to taková chlapská verze spíše. Motor 1868, 170 Nm krouťák, hodně si na tom daří jako zablbnout, no. Ale není to jediná motorka, kterou tady máme, jich tady víc, a my se pojďme podívat na ty ostatní. A taková zajímavost, v letošním roce budeme jako motoškola pořádat právě jízdy pro držitele Harley Davidson. A já jsem Aďovi říkal, že bych chtěl jako instruktor jezdit letos na téhle motorce, na tomhle modelu. Co to je za model? Je to Lowrider ST, vlastně softailový rám s hodně sportovním podvozkem a motorem. Je tady to hodně, se mi na tom líbí, jako jo. Hodně přes 100 koní, brutální brzdy, může se na tom fakt zablbnout, vychází to vlastně z motorek, na kterých se jezdí backerové závody. Vlastně Pepa Sršin na tom taky teďka. Jen postavil krásnou stavbu, že jo? Ideální projekt. Jo, to je taková ideální motorka, ale není jediná. Je tady i Breakout. To je Mastodon, to je jako, když už řeknu takhle, kus motorky. Je to takový custom bike, ta motorka je podle mě hotová. Když chceš jezdit na kafe, užít si fakt opravdu jako silný motor, tak tohle je motorka, kterou si koupíš, je hotová. Samozřejmě jde hodně přeskládat, jde z toho vytáhnout jak motoricky, tak designově. A to říkáš dobře, protože vedle toho originál Breakoutu máme ještě jednu opravdu exkluzivní a speciální stavbu. Tak fakt jenom drobné informace, protože zbytek musíte vidět sami. Co taková motorka, nebo co je na té motorce, když je přestavěná, co je jiného a kolik zhruba alespoň taková přestavba stojí? Bavíme se tady o tom, že jsme hodně vytunili motor, ostrévačky, změnili jsme úplně design, všechno je vlastně na míru, tak jako lak, i ty díly. Ta motorka teď vychází hrubo přes milion. Může to být ale podstatně víc, když bude štít ještě. Jo, tak to je brutální. No. Hele, tahle fajnovka tady ve fóru Nová Karolina na stánku Harley Davidson. Aďo, něco na závěr, nějaký pozdrav určitě nebo pozvání? Určitě se zastavte, je tady hodně vidění, spousta motorek, samozřejmě náš stánek je tady, spousta věcí potom zůstává už u nás na dealerství. Ahoj. Ahoj.